Ej, kámo, co to bylo? Kámo, co abych má nějaký triggerbot? Viděli jste to na tom streamu? Jo, dobrý, už jsem tady. Počkej, já odpovím. Danger Zone ti chybí, mě tady chybí strašně moc. Třeba jako Lake mi tady chybí. Agency mi tady chybí. Teď musíme tryhardit. Rychle! Musíme to tryhardit! Jedem! Na mid probably. I hear some steps. Záda, on tam kadl nikde. Je lepší, je lepší! Ono se vůbec nevyplatí chodit ze strany na stranu. Stejně jak dostaneš ten one tap! To si musím stát nějaký mody, jsme tě uverzi, či? No. Tam podle mě můžeš rozklímovat, ale... Vejmar posl na stránke Deagle bych řekl, že jo Vejmare? Lepší jsou duálky, věř. Hej kámo, co to bylo? Kámo, Capek má nějaký triggerbot? Viděli jste to na tom streamu? Jak se Capek otočil, brácho? Viděli jste to? Kámo, Capek úplně tam. Kámo, ten ví úplně všechno, ten ví celý perimetr, to má skoupuje ze všech stran. Úplně tam. Tam kam, takhle nemám ani já rychlou tu sensitivitu, vole, takhle. A vidím si nohy. Mám Já jsem takový ten komentátor té hry, já rád na začátku umírám. Abych mohl... Pěkně. Tak ty seš cheater, slaďas. Ještě tam je za tebou, Shit. Střílej P5. Vej, 4 killy, brácho. Ale já tomu Cápkovi střel brokovici přímo do hlavy a on neumřel. Oh yes, to jsou ty taktiky. Asi budu šetřit na scout. Já budu hrát jenom scoutu, kámo. Ej. All A. Nice. Hezky. I'm beautiful, jak to řekl, ne? Mid. Mid. Nice. One more up. My nemáme bombu. Mid. Hezky, Vejmare! Sorry, man. No, mám it. Last mate. I have bomb. Thank you for M4. Tahle ta je taky dobrá, ta MK Sadias. Thank you. We have bomb mate. Prefire, brácho! To by poje sračka! To nezvládám! Sakra. A už nevím! Kde je ta autonoma? Já ti chtěl zachránit. Jelikož nemám partnera s Twitchem, tak mi to úplně, ale úplně jedno. Ani ho nechci, ať se strčí někam. Protože... He's here, plantik. Kam on mi dal dvě hlavy, Cápek mi dal. Jeno.
planting. What? Viděl jsi to? Ale kámo, capek dává 360, teda 180 tady zabiju. On si řekl. Saďas, on si řekl, ale tohle bylo v jedné hře, ale já si nepamatuju který. Že jsi mohl má insta otočit a jít na druhou stranu. Myslím v armě to bylo, nebo v Call of Duty, nebo někde takhle. Já nevím, ale to bylo v nějaký hře tady to. Saďas, musíš ho tryhardit, jak se jinak máš? Jsem v ráži. Free fire. Tady je! Brokovnice, pojď a rozjeď to! A fuka, fuka! Jo, jasně, další hru dáváme. A kafuka nefunguje, vole, na ústí, vole, to je v prdeli. Kámo, co? Vždyť jsem střelil přímo do něj tím recoilem. On neumřel. Kámo, ta hra je úplně rozbitá. Ale úplně. Úplně, koukej, je vedle tebe. Tamhle vpravo. Ty jsi ho neviděl za tou bednou. Za tou bednou. Za tou bednou. Ne, tam vlevo. Tam byl, no. Vy... na co vypo na blízko? Vysvětli mi to. Teď to prohrajem, prohrajem to. Jdu zabije. Přesně jsem čekal, že bude někde takhle v záludným otvůrku. Let's go. Flashing. Go planting. Nice. Je M249, přesně, přesně šmakuáno a získáváš největšího Oscara za, že půjdeš umývat záchod, nejde nic. I want to play safety, pro blbly. Oh, jo. Nice. Good player, man, good player. Já nejsem potichu. Slyšel by si, že bych byl potichu. Protože jsem z minulý kolo dropl dvě vypáp. Nikdo to nechtěl. No. Ne. Já to zahraju s tekem, koukej. Takže kartáček. Tak. Takhle. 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 Já jsem musel vytřít hajzlíky nejdřív. Oh, go away, co sam si vdáš, Sladěz? Co jsi tam dělal? Žiži! Sladěz. Ještě jsme ji dohráli.